Netradičně v neděli dopoledne hrála svůj domácí zápas fotbalová Viktorka. Do cesty za dalšími body se jí postavili Petrovice, před utkáním o 5 bodů chudší než Přerované. Ač hráli domácí od začátku aktivněji, cestu za body si brzy zkomplikovali. V 17. minutě se totiž na odvážný průnik do vápna vydal hostující Hanusek a zastavil ho až faul Bogdaně. Následovala tedy penalta, kterou Moskal proměnil. Zhruba 200 diváků se ještě do poločasu dočkali srovnání, byť až v jeho nastavení. To se k přímému kopu z rožku velkého vápna postavil Zimčík a jeho zatočenou ránu levačkou zastavila až síť petrovické brány. A tentýž hráč měl podíl i na obratu skóre brzy po výměně stran. Jeho rohový kop hlavičkoval do brány Václavíček. Viktorka nadále dobře bránila a Petrovice prakticky k ničemu nepustila. V úplném závěru pak ještě utekl hostující obraně Kopecký a stanovil na konečných 3-1. Je to dobře poskládaný teďka ten mančaft a v té obrané fázi je to dobrý. Navrch dáváme góly, takže teďka zatím funguje všechno. Je to dobrý vstup, ten začátek je vždycky těžký. My máme po 6 kolech 13 bodů, takže super. Přerov tak zatím prožívá povedené jaro a po 6 odehraných zápasech stojí na 4. příčce se ztrátou 3 bodů na první valašské Meziříčí.